Ahoj, vítám vás. Já jsem Daniel. Dnes se budu zabývat tím, jakým způsobem zacházet s zouzlým svícem. Zprvu zmíním pár základních věcí, které byste mohli znát, a pokud ne, tak vám to ze začátku ušetří jisté obavy. Pak ukážu, jakým způsobem držet smíšec, jak mít na něm položeny prsty, a následně přejdu k technice pravé ruky. Na první pohled se to nemusí úplně zdát, ale to, jak při hře technicky pracujeme s pravou rukou, má výrazný vliv na náš tón. Pokud vás zajímá, jak držet housle, tak vám doporučuji podívat se na mé předchozí video, kde jsem o tom mluvil. Vyskleně nechám odkaz. Ovšem musím upozornit, že nejsem učitel, jsem samouk. Na housle hraju relativně krátkou dobu a ještě se mám dost toho co učit. Ale i přesto se s vámi chci podělit o část informací technik, které na sobě zkouším a vidím, že fungují. Tak, tady mám smyčec. Vršku říkáme špička. Tato část, která bývá nejčastěji ze dřeva, se nazývá prut. Ve spodní části máme prut ovinutý stříbrným drátem, hned pod ním máme část pokrytou kůží. Tomuto říkáme žabka. Mezi špičkou a žabkou jsou nataženy koňské žíně, které napínáme nebo uvolňujeme pomocí šroubu, který se nachází zde. Když jsem vzal poprvé smyčec do ruky, tak první věc, která mě zajímala, byla, jak moc potřebuje napnout smyčec, abych s ním mohl hrát, jelikož jsem měl strach, abych ho nepřetáhl a žíně mi nepraskly. Na to je poměrně jednoduchá odpověď. Zdravý smyčec, jak v uvolněném, tak napnutém stavu, je vždy mírně prohlý. Neměl by být v rovině a už vůbec ne prohlý na druhou stranu. Stačí ho napnout tak, abychom při hraní měli vždy alespoň malou mezírku mezi žíněmi a prutem. Kdybychom ho měli napnout málo, tak bychom se prutem dotýkali strun, a když moc, tak bychom mezi žíněmi a prutem měli výraznou mezeru a smyčec by nám měl větší tendenci po strunách poskakovat. To se využívá při určitých technik, například právě když potřebujeme, aby nám snáze smyčec po strunách skákal. Ale pro běžné hraní ho stačí vytáhnout tak akorát. Nejlepší způsob, jak to zjistit, lehce přitáhnout, vyzkoušet, když se budete dotýkat prutem strun, tak ho ještě trochu přitáhnete. Důležité je, vždy na konci tréninku, když ukládáme smyčec do pouzdra, tak musí být vždy uvolněný, nesmí zůstat napnutý. Kdyby byl napnutý, tak by se nám zbytečně unavoval materiál, ze kterého je vyroben, a tím by nám ztrácel pružnost. K tomu, abychom vůbec mohli hrát na housle, tak je zapotřebí na žíně nanést kalafunu. Kalafuna vypadá nějak takto. A nanášíme ji tím způsobem, že po ní s napnutým smyčcem jezdíme tam a zpátky. První nanášení bude několik minut trvat, jelikož se nejdřív musí lesklý povrch kalafuny zmatnit, vytvořit se na něm jemný poprašek, který se nám bude zachytávat na žíně. Další nanášení už bude výrazně rychlejší. Při nanášení je potřeba si dát pozor na tento kovový kousek, který je u žabky, abychom s ním nenabourali do kalafuny, jelikož kalafuna je křehká a kdybychom s ním narazili, tak by se nám měla tendenci tříštit. Proto ho zakryjeme palcem, vytvoříme si tak doraz a tím pádem nám kalafuna zůstane v celku a můžeme jet až ke kraji. Kalafuny nanášíme tolik, kolik uznáme za vhodné. Kdybychom jí nanesli málo, tak by nám měl smyčec tendenci po strunách klouzat. Když moc, tak by se nám při hraní ze smyčce prášilo a na povrchu houslí by se nám vytvořil jemný poprašek, právě z nadbytečné kalafuny, který stačí jen setřít. Ovšem pozor, suchým, čistým, jemným, nejlépe flanelovým hadříkem, abychom si nepoškodili lak houslí. Důležitá věc. Žíní se rukou ani kůží nedotýkáme, jelikož se potíme, kůži máme mastnou a to by nám zaleplo žíně a přestalo by nám to hrát. No, tím se dostávám k držení smyčce. Na smyčci máme koženou část, mezi koženou částí a žabkou máme takovou mezírku a tam máme umístěný palec. Palec máme mírně pokrčený, ne nějak moc, jen tak lehce. A naproti němu umístíme prostředníček a prsteníček tak, abychom palec měli mezi nimi. Když se podíváme mezi ně, tak můžeme vidět špičku palce, že tam je. Ukazováček položíme na stříbrný drát a malíček jen tak lehce navrch smyčce. Takhle zhruba vypadá uchopení smyčce. U každého z nás se to bude trochu lišit v závislosti na velikosti ruky, protože někdo má ruku větší, někdo menší, ale základ je pořád stejný. Malíček je snad ten nejdůležitější prst, jelikož nám dává plnou kontrolu nad naším smyčcem.
Já v průběhu mého prvního roku trénování jsem od určité chvíle začal hrát se zvednutým malíčkem, jelikož mi to přišel pohodlnější, ale teď už vím, že jsem si tím škodil, jelikož jsem právě přišel o potřebnou kontrolu nad smyčcem. A často se mi stávalo, když jsem měl zvednutý malíček, že jsem škrtal o struny, který jsem zrovna nechtěl hrát. A tento problém jsem částečně vyřešil tím, že jsem zase začal používat malíček. Znám dva cviky. Jeden je na posílení malíčku. Spočívá v tom, že smyčec zvedáme malíčkem nahoru a dolů. Nic v tom není. Ovšem ze začátku to může být trošku náročný, protože váš malíček na tento pohyb není zvyklý, ale časem se to poddá. Taktéž cvik, který je za mě velmi užitečný, který vám uvolní prsty, a za mě by se to měl naučit úplně každý, spočívá to v tom, že se smyčcem hýbeme nahoru a dolů jenom za pomoci našich prstů, že napínáme a pokrčujeme. A pořád si hlídáme, abychom měli umístěny prsty zhruba tam, kde by měly být. Jo, aby se nám třeba jako nehnuli zkrátka. Zcela upřímně, já jsem tento cvik nezvládnul. Ze začátku první den, když jsem ho zkoušel, neudělal jsem ho. Nedokázal jsem udělat ten pohyb, abych napnul prsty a zase je pokrčil a tím takhle hýbal smyčcem. Ovšem, postupem času se to poddalo a už mi to jde pěkně. Řekl bych. Tady ten cvik nám ve finále dodá při hře takový ten ladný, plynulý pohyb, což je za mě velmi fajn. Vím, že není úplně snadný se naučit tohle držení smyčce. Já jsem s tím měl ze začátku poměrně velký problém s tím, že jsem nebyl na tohle z toho umístění prstů zvyklý a často se mi stávalo, že se mi nějaký prst hýbal nebo posouval někam, kde by neměl být, takže jsem si to musel kontrolovat a vracet je. Ale zase, postupem času jsem se na to zvyknul a je to pro mě příjemné to takhle držet a úplně přirozené. No a tím se dostávám k technice pravé ruky. K tomu, abychom zvládli zahrát téměř ničím nerušený tón, tak je zapotřebí zvládat tři věci. Měli bychom ovládat tlak, který nám smyčec vytváří na struny. Potom při přechodu ze struny na strunu zajistit tuhle rovinu, aby se nám smyčec libovolně nekolíbal na jednotlivých strunách. A poslední také tuhle rovinu, abychom smyčec měli ideálně rovnoběžně s naší kobylkou. Při hraní je smyčec výrazně těžší u žabky než u špičky, proto je zapotřebí mu pomoct. U žabky mu pomůžeme tím, že ho lehce nadlehčíme, abychom získali ten příjemný zvuk a ne ten nepříjemný skřípavý zvuk. Čím blíž hrajeme k žabce, tím více je potřeba ho nadlehčit a naopak, když hrajeme u špičky, tak je potřeba na něj lehce přitlačit. K tomu, abychom zajistili obě dvě tyhle roviny, tak je zapotřebí si uvědomit, že naše ruka se skládá v podstatě ze tří základních částí. A tím je paže, předloktí a zápěstí. Přičemž každá část má svou vlastní roli při vyrovnávání našeho smyčce. Teď se budu bavit o přechodu ze struny na strunu. V podstatě to, jak moc zvedneme naší paži, nám určuje, kterou strunu zrovna budeme hrát. Proto je fajn se naučit čtyři různé stupně, přičemž každý stupeň náleží jedné struně. Například, když hrajeme strunu E, tak máme paži dole. Když chceme hrát strunu A, tak paži trochu zvedneme. Když strunu D, tak ji taky. Zase ho trošku víc zvedneme. A když zase strunu A, tak ji dáme do původní polohy, jak byla, když jsme hráli strunu A. A když strunu G, tak ji zvedneme tak, abychom mohli zahrát strunu G. Tím se snažím říct, že při přechodu ze struny na strunu je zapotřebí využívat naši paži. A samozřejmě i náš malíček, abychom eliminovali to nepříjemné škrtání o sousední struny, které zrovna nechceme hrát. Ohledně téhle roviny, k tomu, abychom udrželi tuhle rovinu, tak je zapotřebí s paží, předloktím a zápěstím pohybovat určitým způsobem. Představme si, že když jsme u žabky, tak máme ruku uzavřenou, když jdeme ke špičce, tak se nám ruka otevírá a u špičky je otevřená. A zas naopak, když jdeme k žabce, tak se nám ruka uzavírá. Znám jeden způsob, jakým cvičit tenhle pohyb ruky, a to je ten, že si stoupneme před zrcadlo a budeme před ním hrát. A budeme si hlídat, abychom smyčec měli rovně, aby nám neskončil tímto způsobem, nebo moc tímto způsobem. Měl by zkrátka být pokud možno co nejvíce rovnoběžný s naší kobylkou. A to samý, když budeme u špičky, tak pohlídat, abychom ho měli zase pokud možno co nejvíce rovnoběžný s naší kobylkou, aby nebyl takhle, nebo moc takhle. Před zrcadlem můžeme krásně vidět, jak se otevírá nebo zavírá naše ruka. Když hrajeme u žabky,
Tak se jako první otevírá naše paže. Pak se začne otevírat paže a předloktí zároveň. Pak se nám paže zastaví a otevírá se už jen předloktí. Potom opačně, když se blížíme k žabce, tak se nám uzavírá jako první naše předloktí. Od určité fáze se nám uzavírá předloktí a paže zároveň. A když se blížíme k žabce, tak se nám uzavírá už jen naše předloktí. To je paže. A takhle se naučíme pohyb pravý ruky. Je důležitý mít po celé délce pohybu uvolněný zápěstí. A to uvolníme také tím cvikem, který jsem doporučoval na uvolnění prstů, jelikož tam vlastně taky používáme trochu zápěstí. Takže to se nám v tomhle případě hodí. Zápěstí bychom neměli mít uzamčený. Kdyby bylo uzamčený, tak by docházelo k tomhle pohybu. A z toho nikdy nevzejde pěkný zvuk. Proto je uvolněný. A taktéž paže. Paže se nám musí zastavit v určité fázi. Nesmí jít dozadu. Kdyby šla dozadu, tak by nám docházelo zase k tomuto. A to by taky nebylo dobré. Já v téhle rovině mám ještě trochu rezervy, ale věřím, že se to časem taky podá. Ještě chci zmínit jednu věc, a to, že můžeme hrát se smyčcem dvěma způsoby. Buď s rovným smyčcem, kdy využíváme všechny džíně, nebo s nakloněným, kdy využíváme jenom část džíní. Oba dva způsoby jsou fajn. Když hrajeme s rovným, tak získáme plnější zvuk, když s nakloněným, tak jemnější. Ovšem je potřeba si dát pozor na to, kam smyčec nakláníme, protože je jenom jeden dobrý způsob, a to ten, že prud jde jakoby od nás a my vidíme víc džíně. Nikdy se nenaklání na druhou stranu, to by bylo špatně. Ze začátku doporučuji učit se s rovným smyčcem, abyste se naučili vytvořit plný tón po celé délce žíní. A pak do budoucna experimentovat s mírným náklonem. No a jsme u konce. Snažil jsem se říct vše, co mě přišlo důležité ohledně pravé ruky a smyčce. Pokud se vám video líbilo, nebo vám i v něčem pomohlo, tak budu rád, když zanecháte like, odběr, případně komentář. Rád si ho přečtu. A jo, děkuji, že jste se podívali na tohle video. A kdo ví, třeba se uvidíme u dalšího. Ahoj.